Ahoj, dneska si ukážeme, jak se plete pružné uzavření, které mám ve svém návodu Aprílové tajemství. Takže podle návodu máte uplést jedno oko hladce, pak jedno oko hladce a tato dvě upletená oka vrátit zpátky na levou jehlici a splést je dohromady za zadní nit. Čímž vám na pravé jehlici vznikne opět jedno oko. A pak opakujete sekvenci jedno oko hladce, vrátit na levou jehlici a uplést za zadní nit. Já už to pak dělám takhle tak zjednodušeně, že už při tom vracení na tu jehlici si je spletu dohromady za zadní niť. Takže já tam tu jehlici vsunu takhle tak dopředu a na tu pravou si přehodím přízy a rovnou ta oka spletu dohromady. A takhle tak postupujete celou tu řadu, postupně spletáte oka dohromady, až dospějete úplně ke konci a zbyde vám jen jedno oko. Takže takhle vám zbyde poslední oko, poté co spletete poslední dvě dohromady, tak vám zbývá jedno jediné oko na jehlici. Ustřihnete si přízy, šmik, a provléknete ji tímhle s tím posledním okem na jehlici. Já si ho většinou nechám na té jehlici, protože se bojím, že mi uteče. Vytáhnete jehlici, oko stáhnete a tím ho uzavřete. Tenhle způsob uzavření vám pak takhle hezky pruží, čímž si to všechno celé moc pěkně sedne.